Děkuji, široký sval zády, prosím. Vlad zpět. Zpravy si moc konformy. Děkuji, hrudník z boku libovolná strana. Thank you, side chest. Pojď tam rychlo! Děkuji, triceps, prosím. Side tricep. Side tricep, zajímavý. Děkuji, zády k porodě, široký slav zádový, prosím. Latissimus pon him room. Lat spread, from your back. Děkuji, dvojitý biceps zazadu, prosím. Double bicep. Děkuji, čelí porodně, břicho stehna. Ups and thighs. Děkuji, mas maskola, prosím. Mouth muscle. Děkuji, zavedne se, prosím. Thank you.